Takže čau, já jsem Markvil a vítám vás u dalšího videa a dneska si dáme GeoGuessr, dáme si tady Travel Season, nebo ono to je prostě ty multiplayery. Asi myslím, že by to mělo být to stejný, i když možná ne. Jo, že podle mě tady jakoby můžeš hrát. Hele, uvidím, jo, já se v těch se v tom úplně nevyznám, ale myslím, že je právě jakoby jeden mod, kde to můžeš hrát neomezeně, ale pak máš teď tu seasonu, kde hrát maximálně ode všeho 5 her, myslím, okay, ale tady to je svazísko. Jo, prostě dlouhá tráva, bílý auto, žlutý pruhy po stranách, to je easy. OK. Stihli jsme to všichni. Itálie možná, ne, to je blbost. Že by to byla USA? Asi jo. Tam je vlajka Austrálie. Gen 2, tady máme, tak to by mohlo být ve Finsku, jo, Skandinávie, to je Finsku. Jo, a asi jo. Nádherný. Tunisko, bílo-červený obrubníky, tady to auto vlastně s černou, vlastně s černo-červenou SPZ-kou, jo, to je ukázkový Tunisko. To vypadá na Brazílii možná? Není to Austrálie? A hej, jo, to je Austrálie. Jo, pan bar je u perfu, no, tak jasně. Tohle je Malajzie nebo Indonésie, tak to je zase 50 na 50, ale já myslím, že tady to je, jo, tady ta černá nálepka je mainland, jo. Mainland Malajzie je prostě tamta a ta na Borneo, jo, myslím, že je to Borneo, tak ty se podle mě ani nějak neříká, to je prostě Malajzie. Tak tohle je zajímavý, jo, to je. Co to je? Shit? Není to jo, ježíš, to je Švédsko, jasně. Jo, Jo, teď ta vlastně, teď ta žlutá, výstrahová značka, nebo jak jsem říkat, jsou ve Švédsku a ve Finsku. Ale teď to Švédsku nebylo. Ježíš, to by mohla být Indonésie tohle, no. To by mohlo, ale není, to je píčovina, není, Tajsko, tak nic, tak stává se. Já jsem se pak hnedka, protože mě to dalo strašný indonéský feeling.
ale pak jsem asi si všim, že to auto nemá černou SPZ-ku, že jo, takže to je jako... A Senegal. Úplně jasný. Rifty na obloze, tady to auto s nosičema, nebo s čím to je, jo. Nejsou tady teda pruhy, ani to auto nemá zrcátka, ale tady to je prostě Senegal. Tak teď to je Singapur. To je úplně 100% jasný. Singapur je easy, no, to je jako... Jo, prostě tady to... Ten zelený ukazatel... ale jakoby zní to je jako čínština. Všude jsou nějaký stromy, černo, bílý, obrubníky, jo, to je. To bude Chile možná? Mohla by být. Jo, to je Chile. Chile má taky, jo, zaprý je tady bílý auto, že jo, to je. Taky čilský asi, jo. Ale ona má takovou specifickou architekturu, jo, takže. To je asi Bulharsko. Jako winter coverage, to by asi odpovídalo. Je to jo. Je to je to Azbuka. Asi jo. Ale tady tu hru musím vyhrát, jsou tam úplně slabí lidi. Je, není akorát je úplnej retard. Tohle je zajímavý. Je tady... Jo, to je v Japonsku, ale mě tady jako matou ty žlutý pruhy trochu, no. Není, když to je Hongkong, není Sovko. Co to je za Koreu? Z jakého důvodu mi nefungují Google mapy, ale...
Hej, to je divná Korea, ty vole. To bylo strašný. Jako to auto, jako moc japonský nebylo, ale prostě to byly japonský SPZ-ky auta, jo, prostě to bylo jako, já nevím, to bylo divný. Já bych si jako přečet řeč, jo, ale já už jsem jako je, no jako asi bych to stihnul, jo, ale ne, no. To vypadá na Argentinu, ano, je to tak. Černý auto, jako černý SPZ-ky. Jo, oni jsou jakoby černý, ale s bílejma číslama, nebo jakoby znakama, ale prostě. Když si ji jako přiblížíte, tak je taková černobílá prostě. To vypadá na Peru, na Bolívii. To je možná zas ta Argentina, ty vole, já ji dám. Není? Jo, Ochu v těch Andách, to je všude stejný, to nemá šanci. Něco v Evropě. Tak to je zlo. To není Rusko, že jo? Tak Srbové. Tak to je Ukrajina asi jo. Jo. Kolik nás je? 6 ještě, jo. Tak to je, jo, tak Finsko. Snad, jo. Dlouhá anténa a bílý i žlutý pruhy uprostřed zároveň. Jo. Ježiš, Ameriku. Španěl nějakej, no, klasika. To vypadá na Mexiko, jsem chtěl říct, ale i když asi jo. Jo. Co to je? To je znova Mexiko podle mě. Pane, tak se já, tak já jsem idiot. Měl jsem dát zoom, no, já jsem moc zbeklej. Korea, no, teď bych věděl, že jo, ale k čemu mi to je, že jo? Snad bych věděl, já si na to schválně počkám.